konec. Náš program je u konce a mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Vás, kteří jsme se líbili, prosíme vás, abyste nás doporučili všem vašim známým, protože věřte, že jedno jediné vaše slovo znamená pro nás víc než 100 milionových plakátů. Byli jste skutečně vynikající obecenstvo, tohle jsme děkujeme za návštěvu, děkujeme vám za potlesky. Přejeme vám hodně štěstí, zdraví, která je nejdůležitější a příště s novým představením nashledanou počavito Cirkusů Krakovecí. Na vrchou viděnou, děkujeme! Paní Kostráte pozor, nebude naši manéži, velká jízdáka na malých konících a na velkém koní. Proto, kdo máte zájem, nenechte si tu jedinečnou příležitost a pojďte si vaše děti pomoci.